Zdravím ženy u dnešního videa. Dneska se podíváme na 2 věci a jedna z nich je snad nejdivnější YouTubeový kanál, na který jsem narazila. Díky tomu, že mě označuje prostě v popiskách, takže nevím, co to má za jako účel. A na druhou věc, kterou se podíváme, tak je Shopaholic Adel zase bezdomovec. Kdo by to čekal teda, no. Jako první se podíváme na ten YouTubeový kanál. Ještě předem chci říct, že jako není to úplně extra drama nebo prostě zajímavý, jo. Jenom mi přijde prostě hrozně zvláštní ten kanál, jakože kdo to prostě dělá. Pochopíte za chvilku. Já vám ukážu, kdy mě začal označovat tady ten YouTubeový kanál. Tady to je teda tady poprvé asi měsíc zpátky, teďka vlastně po druhé týden zpátky. Tohle je jakoby ten YouTubeový kanál, vypadá to, že to je jakoby nevinný, ale potom, když se podíváte jako takhle na ty jakoby náhledovky, ty jakoby názvy, třeba Sexiterka, Hot Clarissa, Hot Domča, Amy Prdelka, jako, je to jako síla. Možná jako jsem nějaká jako sensitive prostě, vole, je to divný. Je to divný a že tomu tady ten jako kanál označuje hrozně moc jakože lidí v popiskách. Označuje Carrie, protože jde o Carrie, nějaký random TikTok účet, prostě nějaký nevinný random jako holky, potom nějaký jako stránky od Hyseta, Brunsleek Lore, nějaký Twitch jako streamery, Wikipedie, prostě youtubering, Opad, Clash, šachy, hokej, USB-C, USB Lighting, Apple Android, Redface, Prima News znovu, Kazmič, For Fun. A tady prostě jsou označení jakoby nějací jako YouTubeři. To je CheckCloud, Huggy, Agraelus, MG Fitman, Novby, Doktom, Sofia Skalkos, já na nějaký random video, které ani s tím nemá jako nic souvislost, Jake Paul, Gogoman, potom je to tady jako Huňáč, Kauzy, Kerry, Kristen, CheckCloud, Politika. Jo, prostě hrozně zvláštní. Nevím, jestli to je nějaký troll, nebo ne. Tak či tak, je to trošku zvláštní, nebo mě to přijde zvláštní, při nejmenším. Není to nic jakože extra drama, jo, to jako zase ne, ale co to je prostě. Já jsem dělala menší jakoby research, je to celkem šokující, já vím, ale dívala jsem se tady na tenhle YouTube kanál, chtěla jsem zjistit, kdo ho vlastní. A jakoby nezjistila jsem skoro nic, jo. Protože tady ten člověk, který dal jako do svýho jakoby bio nebo popisku, nebo jak tomu chcete říkat, refresher, anti-youtuber Twitter nějakýho týpka. Svůj Twitter, na který teďka se nemůžu podívat, protože se mi nechce přihlašovat na svůj Twitter. Twitch, Stříček, Klíček, to je asi taky ten člověk, jako nevím. Instagram, potom TikTok. Ale to je prostě TikTok zase nějaký random jako holky, úplně nevinný holky, která jako nemá s tím účtem snad žádnou souvislost, nebo přinejmenším to nevím. Potom tu má svůj YouTube. Takže v podstatě tady jsme se nedozvěděli, jestli ten YouTubeový kanál vlastní kluk nebo holka, nebo kdo to vůbec jako vlastní. A já vlastně ani nevím jako k čemu to je prostě tento YouTubeový kanál. Je to nějaký Instagram bulvárek, prostě vše z Instagramu. Potom tam dává prostě jakoby fotky a videa od influencerek, kde prostě buď jsou jakoby ve spodním prádle, které propagujou, nebo jsou v plavkách a Bůh ví, co ještě, a k tomu napíše prostě Terky plavky a prostě zamilované srdíčka a takové Terky top. Carrie v plavkách. Co? Podíváme se na nějaký ty videa, protože ať pochopíte vlastně, o čem to je. Mám pocit, že ano, je to i stejná jakoby clickbait většinu času. Přijel mi balíček z Laše, takže jdeme na unboxing a vidím tady nějaké želvy ninja. Jo, prostě tady dělá Teresa nějaký video a za celou tu dobu tady prostě ani jakoby není v plavkách. To je v pořádku, jako je to asi lepší, než aby tam fakt byla v plavkách a prostě jakoby ten člověk prostě simpoval jako Teresu. Nějakým způsobem sexualizoval jakože ty influencerky. Ale se můžete teďka říct, že no, ale tak oni tam dávají sami ty jako videa takové. Jo, jako chápu jakože tu pointu, ale jako i tak je to prostě divný. Udělat si YouTubeový kanál založený na tom, že prostě tam budete dávat jakoby clickbaity o tom, že Teresa je v plavkách a potom tam dáte nějaký random video, které má jako minutu. Ani to nebude monetizované, nebo to bude mít jako minimální monetizaci, protože nemá 8 minut. Pochybuju, že tady ten účet má vůbec monetizaci, takže upřímně nevím, jako k čemu to je. Já jsem teďka projela pár videí a musím si říct, že to jsou fakt jako clickbaity. Což jako díky bohu, I guess. Je to divný prostě dělat jakoby clickbait o osobě, která vlastně je úplně jakoby neznámá pro vás, že ji prostě neznáte osobně. Nejste to vy. Je to nějaká influencerka. Nabejtíte ti lidi, aby dali jakože, aby na to klikli. A nemáte z toho ani peníze. Je to hrozně zvláštní. To bylo teda všechno tady z tohohle divného YouTubeového kanálu.
Teďka se podíváme na shopaholic Adele. Ukradnu video nebo ukradnu informace od Vladiny, protože nevím, kdo to mám jde najít a nechce se mi to hledat. Takže děkuji. Tohle je můj nejlepší pomocník na světě, bez toho by dneska video vůbec nevzniklo. Ten jsem měla dneska taky. Nejlepší Red Bull. Nejlepší Red Bull ještě společně s tím světle modrým. Nejlepší Red Bully. 10 z 10. Ne, 12 z 10. Co dneska vlastně jako první obletělo internet a upozornilo na to, že se něco děje, tak byl vlastně tenhle ten stream, kde takzvaný Baba Yaga, nebo jak si říká, Baba Yaga z výše, nevím, tak vlastně streamoval a dal na okýnko Adélu, která v tu chvíli seděla venku na lavičce a brečela a stěžovala si, že jí mrakoprdová maminka vyhodila z baráku. To je příkladový zpátky. On o ničem neví ani možná. Já bych to chtěla rovnou zastavit a říct, že teda mrakomor o tom, že máma jeho chce Adélu vyhodit, věděl už nějakou dobu dopředu. Neměla jsem jinou možnost, to jsem to měla nechat být, že mě jeho matka vyhodila na ulici, on nasranej není. A vlastně to chtěl i on sám, aby Adéla odešla od nich z baráku. Nespecifikoval to přímo jako rozchod, ale že si přeje, aby se Adéla na základě toho, jak se u nich doma chová, odstěhovala. Mrakoprt se několikrát nechal slyšet na streamu, že on by nikdy do nájmu nešel, protože doma mama hotel určitě platit nemusí. Mama hotel, ty vole. Prostě s tou Adélou mě to ani nepřekvapuje žádná informace, co tady teďka Vladina řekla, nebo co se tady jakoby řeklo teďka v téhle sekvenci. Mě to vůbec nepřekvapuje. Vůbec jako nejsem překvapená, vůbec mi to nějak jakože neudivilo, vůbec nejsem jako šok, prostě nic takového. Čekala jsem to trošku možná později, já myslím, že oni s tím mrakomorem jsou měsíc, jo, prostě měsíc a pár dní a vydrželo jim to teda dlouho, byla než já bez skipování školy. Vlastně od začátku jasný, že Adéla a Mrakoprt budou muset jít od sebe. Napiš mi soukromně zprávu, pomůžu ti. No tak vidíš, já nebudu psát někomu, kdo tam nemá ani fotku. Ale teď třeba se ten člověk nechce ukazovat jenom. Je to poměrně smutný, ale opravdu se našli lidi, kteří chtěli Adéle v té aktuální situaci pomoct. Tím, že Adéla všechno sabotovala, tak vlastně ta pomoc trvala mnohem díl. Ale víte, že Adélu fakt ráda nemám, že ta empatie mě vůči ní tam je absolutně nulová. I ta lítost. Jsem zastáncem toho, že to, co se teďka děje, si Adéla velmi zaslouží. Na druhou stranu, tam byly takový body, kdy ne, že by mě Adély bylo líto, ale že ta situace nebyla úplně vhodná ani z té druhé strany. A to si ukážeme v průběhu tady toho videa. Ne, vyhodili její máma, mrakomor ne. Já nevím, jestli to chci pošet dál. Já se přihlásím na Facebook do Adély skupiny, protože to bude podle mě lepší. Tohle je na facebookové skupině, kde jsem už nějaký pátek z nějakého důvodu. Asi tam odejdu, protože je mi to k ničemu. Ale tady je Adéla s taškama venku. Jako v té skupině je to crazy. Tvojí mámě ani náhodou. Nevím, jestli říká k tvojí mámě nebo k mojí mámě ani náhodou, jinak se budu znežít. Prostě malej ublížený parchant. Místo toho, aby byla ráda, že jí chce někdo pomoct nebo tuhle situaci vyřešit, což tady potom se potvrdilo, že Mrakoprt to rozhodně není. Tak počkat, já jsem teďka jako trošku confused, jo. Podle mě vy taky. Jdeme si to prostě nějak jako přibrat. Takže Adélu vyhodila ta jeho mamka a tady ten mrakomor prostě bydlí u své mámy. Když mu je kolik? 40 let. Juduju asi. Tak jeho máma jí vyhodila a ona teďka říká, že k ní nepůjde, jinak se prostě ukončí. Podíváme se ještě na kousek toho videa a asi to ukončíme, protože všichni víme, jak to asi dopadne tady tato dráma. Vždycký nátlak, takový to detailní, že když nebude pomím, no to běž si a dělej si, co chceš. Tak mě neposílej za mojí mámou, to pak ne prostě. To říkala za mojí mámou, pravděpodobně doporučila. Takže za její mámou, ne za jeho mámou. Mě by zajímalo, co jí ta máma udělala jako hroznýho, jako nevidíme do jejich jako vztahu. Takže nechci říkat, že jako ta její máma je úplně nejlepší, že prostě by k ní měla jít, že by jako jí měla pomoct na 100%. Já nikdy nerada judžuju jakoby rodinné vztahy, hlavně jako s mámkou a s taťkou, protože jako nikdy nevíte, co se tam jako děje, takže tohle asi nebudu komentovat, protože jako my víme úplný hovno. Tak se vrátí zpátky k rodině, odkud jí vzal, haha. Každopádně on vlastně na tom live streamu několikrát řekl, že má Adélu rád, že ji miluje a že samozřejmě jako tu celou situaci se bude snažit vyřešit. No, už nějakou dobu tomu tak jako rozhodně není a pojďme se společně podívat vlastně i na ty hlasovky, které jsou několik dní starý. Já jsem si myslela, že tohle, co dneska vzniklo, nějakým způsobem jako vznikne, ale že to bude třeba o týden díl. Teďka jsou tady nějaký hlasovky, tak posledím si toto a asi končím tady, protože nevím, jestli to někoho ještě zajímá. Mě hrozně vždycky udivuje, že tady tito lidi se zamilujou do měsíce. Jako, nevím jak vy, ale zamilovat se do měsíce, co toho člověka znáte, jako mi přijde jako fakt crazy. No, takže já jsem prostě od toho, aby se napsala někam, prostě odešla, bych já měl klid tady na svoje a pokud to vydrží, tak to vydrží, ale tady to je hovno. Ona buď nasraná do bečí, takže to jsou její jediný vlastnovy. Takže tady nemůže ani do práce nikam, prostě nic a prostě píči úplně. To prostě tě ty vole vlastně normálně neumí normálně najít normálně autobus. To nedali samozřejmě, protože šla pozdě, všechno aby někdo zařizoval, hrozný, to je strašný, šílený, nevím. Já teď musím domů zase dole, to nezařídila, víš co. To je, víš co, jako, to už fakt nemá opravdu, neumí zařídit ani takhle poštu, jo. Je ta holka mohla vůbec fungovat, jako. Ne, je to slavná osoba, ale ona si neumí zařídit ani hovno. Já nevím, fakt se prostě bavit. Ale já jsem najít sedu a tak, že normální věci, jo,
Konzi neskouším, ale to je vysoce, já si musím prostě uvědomit to někde jinde asi. Tady se to neuvědomí, protože ono mi to teďka odkejve a zítra je to stejný. Jo, já jsem prostě si myslel, že prostě se už trošku srovnala a že prostě to, ale... Asi stejně, ona si v 1 sekundu uvědomí chybu, ale tady se sekund pole už ti utíká zase, takže ono je to jedno. Protože ona je moc stahovačná, to jí sráží prostě, ona kdyby nebyla tak stahovačná, kdyby nebyla aspoň tak hloupá. Když si nechala vysvětlit věci, když ti po těch úřadech to vysvětlila svou insolvenci všechno, ona mi řekla, jdu do píče, držím hubu, ať neřeším její insolvenci. To říkám, tak udře hubu. Prostě ona je fakt blázená, musí to prostě uvědomit jinde než tady, tak si to nevědomí řekl. No, takže já jsem prostě, o toho, aby se napsala někam, prostě odešla, bych já měl klid tady na svoje, to je úplně hovno. Ona bude nastána do brečí, takže to jsou její jediný stavy. Takže to nemůže ani do práce nikam, prostě nic a prostě píči úplně. Tady to ukončím, protože je mi jasný, jak to bude pokračovat. Ti lidi, myslím teďka Mrakomora, jsou úplně postižení. Prostě oni vidí, že během těch 2 nebo 3 let, nebo jak dlouho je tady Adela na téhle internetové scéně, oni prostě vidí, co ona dělá, jak se chová jako k jejím partnerům, jak jako žije, jak jako by funguje. Oni stále potom ke konci toho vztahu, do kterého šli, s tím, že ji změní, že jsou jakoby I'm him, já ji změním, I'm him, prostě já jsem ten speciální, já jsem ten vyvolený. Tak potom jdou z toho vztahu, když se jakoby rozejdou, vyhodí Adelu z jejich bytu a prostě Bůh ví, co se tak stane, pak jdou na stream, aby prostě vydělali jako z dárku z růžiček a takových dalších straček a řeknou, no prostě já jsem to nečekal, jako ona prostě vůbec nefunguje, já jako nechápu, jako jak se to může dovolit a prostě musel se mi vyhodit a jako nadávala mi a prostě no shit, Sherlock, reálně tohle se slyší už 2-3 roky. Kamo, prostě, prosím, bože můj, ať ti lidi se už pamatujou. To není normální, kamo. To je prostě crazy. Proč si každý myslí, že jsou jako speciální, že prostě oni jsou vyvolení, kamo, spasit, kamo, Šapaolik Adel. Jsem se rozčilila trošku, snad poprvé u Šapaolik Adel reakce. To teda bude všechno z dnešního videa. Napište mi názor na tyhle 2 věci, co jsem tady dneska rozebírala. Pokud byste chtěli vidět nějaký další videa ode mě, jiné než reakce, tak dejte odběr na můj druhý kanál, na který se teďka budu snažit více postovat, jelikož mám po klauzurním období, takže uvidíme se v dalšího videa, užijte zbytek dne a mějte prosím rozum.